ideální wellness pobyt pro dokonalou dámskou jízdu? Místo, kde panuje pohoda, radost a zdraví? No přece vyhledávané a stále populárnější lázně Teplice nad Bečvou. Utečte na chvíli ze světa stresu a starostí tam, kde vás budou hýčkat i rozmazlovat. Jen kousíček od nejhlubší zatopené jeskyně světa se nachází její mělčí sestra a v ní, přímo pod lázeňskými domy, pramení magická kyselka. Ta odsud putuje nejen do pohárků, ale všude tam, kde nás regeneruje a uzdravuje. Už téměř 5 století léčí zdejší unikátní minerální voda srdce, cévy, cukrovku, nervový systém i další zdravotní potíže. Účinky unikátní minerální vody se dnes zvyšují nejrůznějšími moderními terapiemi. A léčí se zde také pohybový aparát, vodou, ale samozřejmě také pohybem. Nádherná příroda je bonus, jemuž nejde odolat. Ale kde je to slibované rozmazlování? No přece tady. Tak ahoj u večeře. Nic ovšem nekončí a příště se těšíme i na vaše rodiny. Na zdraví, pro zdraví, ale hlavně pro vás jsou tu lázně Teplice nad Bečvou.